Jsem její kamarádka. Jedna jediná, která je pořád s ní. To já jí zařídila hypotéku na byt a naspořila na tuhle kuchyň. Kuchyň. Šuplík drž. Starám se jí o finance a proto klidně spí. Jsem její smart banka. Jedna apka, celá banka. Tak zatím. Za nás mluví čísla. Stáhněte si Smart banku, jedničku mezi bankovními aplikacemi a získejte online 27 produktů a spoustu výhodných nabídek. Moneta Money Bank. A tady je náš junior. Čau, jsem kapesný budoucnosti. Se mnou vás žádná platba ve hře nezastaví. Prachy došly, mami pošly. Dětský účet ve Smart bance je kapesné budoucnosti. Založte ho dětem a mějte jejich finance pod kontrolou. Moneta Money Bank. Hele, tady je v pohodě úrok 5,3. Jo, jsem v pohodě. Jako lidi, kteří mají díky mně naspořenou rezervu pro nečekaný výdaje. Najdete mě ve Smartbance. Založte si spořící účet s úrokem 5,3% a buďte v pohodě i vy. Moneta Money Bank.